se jazdí do Živlejka a dneska tady do Živlejko ze Skylandu a dneska si můžete všimnout, že mám jaksi zapnutý shadery, protože jsem si říkal, hele, k té série by se to celkem hodilo, jelikož jako je to všechno prostě takový všechno v krásných barvičkách, prostě bylo by to krásně hezky udělaný. Musím říct, že se mi ty shadery tady docela dost líbí, abych se přiznal, fakt jako dost ty mi tady chtěli ty shadery k tomu jakože seděj. A by the way, pokud byste je chtěli jako vědět, jaký mám, tak jo, by the way, ve video settings, tady myslím, že v shaderech, jo, Doctor Dreads shaders, jo, by the way, kdybyste náhodou chtěli vědět. Nicméně dneska tady máme další Skylandy, ale jak si můžete všimnout lidi na začátek, my půjdeme do Warzony, protože momentálně je kolik konkrétně? Momentálně je 10:45 večer a já jsem si prostě řekl, že prostě půjdu natočit další Skylandy z toho důvodu, že momentálně tady je málo lidí, takže bych mohl mít konečně nějakou normální šanci tady třeba něco vylutit. Teď koukám, že momentálně teda nic není, ale nevadí, tak půjdeme někam jinam. Prostě nebude teďko tady za mnou nějaká šílená armáda lidí, takže to bude celkem jakože fajn. A doufám, že tady třeba i něco najdeme, něco užitečného, který bychom třeba mohli potom jako toho využít. Ale nicméně lidi, vám chci ještě na začátek říct, že se mi tady stala jedna taková nemilá věc. Dvakrát jsem za dnešek už spadnul dolů z mýho islandu. Takže jsem dvakrát přišel o moje věci a já jsem byl úplně totálně naštvaný. Říkal jsem si, sakra, mám pokračovat v té sérii vůbec, ale ne, nakonec jo. Protože, ale jako fakt musím říct, že mi to dost naštvalo. Česka zase prázdná. Si ze mě děláte legraci, že tady bude všechno prázdný, ty krása, to je fakt na prd. V podstatě stalo se to tím, a Corst Dirt, ten teda jakože extra jakože nepotřebuju, ten vůbec totálně nevím, k čemu je. Lidi, napište mi, když tak, jestli víte, k čemu je ten Corst Dirt. Hej, hej, cápek tady momentálně. A, dobrý, on si mě nevšímá, takže nice. A, no, asi tak, že jako, musím říct, že jsem byl dost naštvaný jako z toho, že jsem prostě tam dvakrát za sebou spadnul a ztratil jsem všechny věci, to bylo prostě totálně na prd. No, nicméně lidi, my dneska teda půjdeme tady jenom chvilku v té Warzoně, chviličku se podíváme, co bychom tady teoreticky mohli nějak jakože získat. A hned potom si půjdeme zpátky na island, kde bychom teda zase šli něco jakože dělat. Dneska bych si chtěl udělat to, že bych si chtěl udělat nějakou pořádnou farmu, zároveň splníme nějaký další dva questy, protože jsem si tam konečně nafarmil pořádný počet nějakých těch kaktusů i semínek, takže bychom teoreticky mohli dostat nějaký nový saplingy, což bude super. A splníme tím pádem jakoby dva další questy, které jsem jakože ještě jakože v filozofkách neměl splněný, no. Takže aspoň je splníme. Jejda cápek, boha, on má shield. Tak to já tam radši nepůjdu. Nebo víte co radši, já už se asi momentálně odsuvu od portnu lidi. To bude možná jednodušší, takže dáme se domeno is. Rychle než mě to port nepnou, než ten cápek, který spíš na mě narazí, no a jo, jsem momentálně teďko zpátky. Abych se přiznal, s těma shaderama já tady teda nevidím vůbec nic, takže já bohužel ty shadery asi budu na večer jakože vypínat, dáme si internál jenom. Ok, nice, teď konečně něco vidím. Jak si můžete všimnout, zase jsem to tady trošičku zvětšil, dneska jsem si právě dal trošičku menší s tím práci, jenže taky samozřejmě, jak to znáte, když spadnete, tak prostě ztratíte všechny věci. Takže jsem samozřejmě musel zase všechno kopat, no, nebudeme to radši tady rozebírat, opravdu byla to dlouhá cesta, ale nicméně jsem teda rád, že jsem si aspoň z té Warzony sebral nějaký ten lapis a Potion of Leaping, pecka. Takže aspoň něco tady jako na začátek máme, a samozřejmě na začátek tady máme dokonce i fightík, takže dáme si nějaký fightík se zombíkem. Samozřejmě mi pokud se bude vědět, kolik nezapomeň do dítaj, když tady bude prostě klasicky prostě těch 800 lajků. Minule jste u toho videjka těch 800 lajků skoro dali, což je prostě pecka. Takže možná bychom to teoreticky mohli dát prostě i dneska. Hele, pojďte tam těch 800 lajků, bude to peckový. Nicméně, co teda budeme dělat? Budeme dneska dělat to, že si teda rozšíříme, uděláme si konečně farmu pořádnou. Chci udělat teda nějaký ty věci, jako konkrétně to, že teď mám tady teď 19 kaktusů a semínka mám tady, 49 sídů mám momentálně. Chci udělat to, že bychom teda, počkat, já dám momentálně co, cápek zase chce fotku, ale teď momentálně točím, takže potom když tak. 32 kaktusového farbiva, aha, potřebuji 32, 19, boha, jsem myslel, že míň, no nevadí, já myslel, že 16, tak,
No, nevadí. A okej, a potom tady, že bylo ještě něco s těma semínkama, jeden ze dvou mám momentálně splněno, takže bychom tím pádem splnili ten druhý a měli bychom jakoby jeden celý quest. Takže tohoto klikneme, pecka, a máme to hotové, takže tato úloha se nedá opakovat. Dobrý, máme tím pádem dva jungle saplingy, které já potom tady někam asi zasadím a uvidíme, jak to bude vypadat. Počkat, kam... Aha! Jo! Ten jungle sapling, já jsem ho měl evidentně v inventáři, když jsem spadnul. Wow! Takže ten jungle sapling tím pádem nemám, já ho dám rovnou takhle do té česky, abych o to vůbec nepřišel, protože kdybych o to přišel, tak už by mi asi jeblo. Musel bych ho tím pádem kupovat, to bych fakt jako nechtěl. Kaktus já nechám momentálně vypálit, teď z toho máme teda do barvivo, kaktusový. A ty seedy použijeme za chviličku u té nějaký té farmičky. Samozřejmě na tu farmu, ale potřebujeme nějaký dirt, takže já ten dirt budu muset nejdřív zase vykopat. Aká teda lidi teďko to bude pro mě trošičku jakože hardcore, protože já nevím, já už to vidím, že za chviličku momentálně spadnu tady zase z toho ostrova, už jen kvůli tomu, že tady momentálně teďko budu sbírat ten dirt, jo. Takže to je fakt jako totálně na prd. Ok, hej, tady musím momentálně teďko jít, nice. Tady můžu sbírat prostě nějaký ten dirt. A no, uděláme si nějakou teda farmu, mám tam teda nějaký mrkve, ještě od minula. Potom tam tady mám samozřejmě to obilí, takže to tam taky dáme. Brambory teda nemám vůbec žádný zatím, což je pěkně na prd. Ty krása ještě, že držím ten shift, nějak bych spadnul, pěkně na prd by to bylo. Fakt by se mi to nelíbil, kdybych zase spadnul, bych přišel o 21 dirtu, ty kráso. Bych musel fakt asi už potom jako všechno kupovat, to je fakt jako na prd. Já fakt nechci kupovat tady ty věci. Ani je nechci dostávat od vás, takže vás jako zapomeňte na to, že mi to budete dávat, jo. Nebo ne, jako prostě, já nevím, jako já nemám rád, když mi prostě ty hráči dávají prostě potom ty věci, já si přijdu potom, že jsem ve stylu, jako že prostě já přijdu na server, jo, takhle, tak dejte mi tohoto a já můžu natočit videjko, to fakt jako nechci, hej. Já si to prostě chci projít sám, chci si to vykutat všechno sám, chci to prostě udělat sám, jako klasický každý Minecraft hráč, který prostě chce něco točit. V survival, když bych se točil normální survival, tak taky nikdo z vás mi tam teďko nepřijde a prostě nezačne mi tam dávat věci, jo. Takže berte to takhle, jo. Prostě chci si to udělat sám, jednoduše. Ok, hele, už tady toho dirtu mám teda celkem dost, já ho tady chci ještě vykopat, oh, wow, ty kráso, kdyby tady teďko byla džoura, tak to by bylo totálně v řiti. Jsem rád, že tam ta džoura není, ty kráso. Tady to ještě vykopem, Simon is not god, Pharaoh is per... Já ty si měl legraci? Vážně mi tady budete psát prostě tady signy všude možně? Já jsem koukal, že Simon momentálně minule dal nějaký komentář, že Simon is truly a god, nebo což to tam tak momentálně dal. Ale lidi, tohoto si s nima budu muset evidentně vyřídit, protože hej, nikdo mi tady nebude psát nějaký pořádný furt nějaký signy, jej, nej, který mi tady budou naznačovat, že někdo je god a tamten není god. Vyřešte si to ve svém osobním životě, boha, ne, dám se legraci. Ok, ale počkej, tady mám ještě jeden dirt, pecka pod tím, no, on mi spadnul, tak nic, jako kdybych ho neměl. Ok, no, dobré, a ještě jste mi psali, abych si udělal neomezený zdroj vody, což bych teoreticky mohl, ne, už mi se spadlo, no tak nic, což bych teoreticky mohl, jeden máme v podstatě tady, a druhý máme tam na tom pouštním ostrově, takže bychom teoreticky mohli tady někde něco udělat. Wow, dirt crate key, WTF, jak se mi to objevil v inventáři, to ani nevím, že jsem něco takového dostal. Right click on dirt crate to win an item. Jo, počkat, někdo tady píše, že tu máte něco, že jsem dobrý, aha, tady jsme dostali dva klíče, takže pojďme na spawn lidi, jdeme na spawn a prostě jdeme si sebrat nějaký ty bonusy. Protože kdo by to sakra jako nechtěl, když je to zdarma, boha. Hele, už tady všichni momentálně na to šli. Ok, dirt crate, co dostanem? Co to bude? Počkej, jo, my co dostaneme dirt. Aha, jeden dirt jsem dostal, wow. Topovica. Počkej, ne, já jsem to, jo, dostal jsem jeden. A jo, a čtyři jsem dostal. Schválně se z toho, jo, my z toho můžeme dostat jakože hodně toho dirtu, ale nevadí, ok, aspoň něco jsem dostal, takže budu jmenovat is. Koukám, že tady momentálně máme i joby, vtf, vážně, hej, tady jsou dokonce joby, to ani momentálně nevím, jsem se bál, že tady normálně nemám nic, ty kráso. Ok, dáme jobs, co mi to vypíše, jobs join, nebo dáme tady spíš brovse, jo. Schválně se najdeme nějakou práci, jo, budu prostě půjdem do práce, jo, prostě. Hele, jobs bros, máme tady teda joby.
To jsem ani v podstatě nevěděl, že tady jsou, takže si můžeme v podstatě jakože něco dát. Dřevorubec, miner, builder, farmer, OK, můžeme se do všeho připojit nebo ne? Tím, že jako v podstatě tady můžeme, no přeště dřevorubec nebo miner, to by mě teoreticky taky bral, maximální level. Můžu dát všechno? Schválně. Vyber si práci, tak já nevím, já si dám spíš toho minera, protože já přece jenom spíš bych asi jakože minoval. Koukám, že tady potom jako máte jako další jako nějaký jiný lepší věci. Okej. Okay. Nebo, já nevím, jak se v tom, já se radši spíš potom se zeptám Simona, nebo pokud víte, co a jak mezi tím, tak napište mi to do komentářů, fakt teda momentálně jako nevím, co s tím. No nicméně, já jsem teda chtěl udělat teda omezený zdroj vody, jenže to mě se nepodaří, pokud já nebudu mít pokud já nebudu mít kyblík. Lidi, já ten kyblík taky nemám, protože já jsem předtím taky spadnul, takže prostě kyblík taky nemám, to je úplně úžasný, já vím. Jsem prostě nejlepší v tomhle tom, takže já jdu na spawn, kde si teda půjdeme koupit nějakou věc v kyblíku, aby jsme to mohli prostě tam nějak udělat, aby jsme to mohli přesunout. Nebojte se, tu věc, kterou právě my koupíme v tom kyblíku, tak já ji tam dám na ní blok, aby to tam potom nebylo, protože nechci si tak jakože v uvozovkách kupovat prostě další věci, no. No, OK, hele, máme tady teda nějaký kyblík nebo něco takového, cokoliv, nebo prostě si asi budu muset koupit iron, nebo já jako nevím, no evidentně jo, protože tady teda vůbec nic jakože nevidím. Takže si koupíme asi iron, který stojí 250 za jeden. Bože můj, OK, no tak raz, dva, tři, OK, jako jsem rád za to, že, dáme is. Jsem rád za to, že momentálně jako mám dostatek ironu, takže si v podstatě můžeme rovnou udělat prostě ten kyblík, raz, dva, tři, pecka, máme kyblík a dáme tu vodu, kam bychom si ji teoreticky mohli dát, já si se kouknu, jestli mám nějaký kobl, nemám, takže já si, počkej, aspoň krumpáč si vezmem, pecka. Vykopu si nějaký kobl, možná jsem si ho mohl i koupit, když už v podstatě jsem tam byl, jenže já si bych si musel koupit celý stack, to se mi fakt nechce. Takže jo, tohoto vezmem. A nabereme si málo koblu z toho důvodu, že bych si teda udělal jako kolem do kolečka nějakou ohradu právě na tu vodu. Jenom, aby jsme měli teda neomezený. O, oh, coal, nice. To se hodí, to se hodí. Pecka. Ještě si sebereme, abych měl 8. Jo, to stačí. To můžu udělat jakoby kolečko kolem sebe. Měl bych si možná momentálně sebrat asi nějaký jídlo. Tady mám nějakou tu karotku, takže mám třeba počkej, polovinu ne, když spadnu, tak jsem v řiti. Známe to prostě, ale tady, já si pak musím udělat nějakou ohradu prostě kolem do kolečka, protože já fakt jako jinak budu padat, já nevím, jako prostě já jsem anti-talent na skyblock, protože, nebo jako na to, abych nepadal, protože jako většího antitalenta jste jako nikdy v životě na tohoto jako neviděli, to je fakt jako hrůza a děs tohoto. OK, jsem tady, a sebereme tady tu vodu, nice. Je tady opravdu jenom jedna, no, což je pěkně jako na prd. Já jsem čekal, jestli tady třeba no, nebudou dvě, ale nejsou, je to škoda. OK, tak, já půjdu tudy, jinak by the way, se vám přiznám ještě hodně to padání, jednou se mi to stalo taky kvůli tomu, že jsem měl autojump za play, takže jsem se ho rovnou vypnul a už jsem prostě byl úplně na nervy, jo, taky to takové, že vám tady takhle pulzuje ta žilka. Tak jsem vypadal, no takže asi tak. Dobrý, vodu dáme teda, asi bych ji dal někam do rohu, tady tohle potom já zpracuju, takže se potom nedivte, tohoto fakt jako pak zpracuju, to teďko fakt to asi dělat nebudu, mimo kameru to potom asi zpracuju. Vodu bychom třeba dali, já nevím, tady jsem si chtěl udělat nějakou tu základní farmu, takže bychom ji třeba dali, třeba tady, hej. Udělám si cestičku z dirtu, který mi potom bude scházet, to fakt jako nechci. Takže si udělám menší cestičku z koblu ještě, který se mi doufám, o, vážně tady mám zrovna zlato, počkej, ale myslím, že, ono se mi nevykope, no. To je na prd, a je lepší, že tady nemám diamant, což se mi stalo předtím, když jsem tady já dostal diamant z toho a najednou prostě, no a tak ty ho musíš vykopat. Protože na ní nemáš věci a já byl úplně naštvaný to. OK, no hele, tady si udělám teda malinkatou cestičku a dáme, počkej, já tady musím dělat asi nejdřív jakože takovýhle plácek, OK. A teď si teda uděláme takhle nějaký ten okraj, OK, zbývají mi teda, nebo chybějí mi teda 5 bloků, takže já si ještě vezmu kobl rychle. Jeden, no, tak to se mi spálilo, dva, tři,
4 a ještě, no tak ne, tak 4 ne, 4 a 5 blok, jo? Ne, ten se mi taky spálí, pecka, já na to mám vždycky hrozný štěstí, protože se mi to takhle spálí. Jo, aha, potřebuji ještě momentálně jeden blok, nevadí, ještě jeden blok potřebujem, špatné výpočty, sorry. No, samozřejmě se mi zase spálí, zase se mi spálí. Běžte do hajzlu s tím pálením, boha, to nesnáším takhle, okej. Okay. Dáme sem vodu, šup, to bysme měli, vodu vezmeme odsuď, šup, vezmeme si vodu, nice, tu dáme teda sem zpátky, ježiš, moha, zase začalo pršet, to nesnáším taky, no nevadí. Takže nekonečný zdroj vody bysme měli, který máme teda připravený na tu naší farmu, že jo. Někdo ho vypnul, nice. Dobré, okej, okay, tady si teda uděláme nějakou farmičku, tím stylem, že já bych ji asi začal dělat třeba takhle. Že normálně tady začnu teda jakoby ničit právě ty půl bloky. Uděláme na začátek takovou jenom jednoduchou o 4 řádkách, protože nechci dělat nějaký extra jako složitý. Tady to normálně takhle hodíme. Nebo o 4 řádkách, jakoby spíš o 4 sloupcích, když to tak vezmem. Ještě tam pod to budu dávat samozřejmě vodu. No, krásno, tu vodu ještě bych tam měl asi potom nějak šoupnout, jo. A tak to se tam snad mi nějak jakože potom podaří, no, uvidíme, no. Musím se ale nějak dostat pod to, no. Tak, šup, nice. Sem hodíme takhle krásně ten dirt. Topovica, nice. A tady bych teda měl hodit asi vodu do prostředka, takže... To ještě bude zajímavý, kde ji potom jakože seberu, tam pod to. To jako se fakt, no možná kdybych já ji možná placenul a v té vodě bych plaval, tak se vlastně můžu dostat pod to. Jo, to by možná fungovalo, to by mohlo být fajn. Takže tady teďka dáme ten dirt. Opravdu na začátek chci jenom takovou malinkatou farmu, potom to samozřejmě budu nějak rozšiřovat. Ale ne dneska. Dneska si prostě uděláme základní farmu. Příště bychom si možná mohli udělat nějaký rozšířený ten cobble generátor. Z toho důvodu, že já teda ten cobble generátor, který takhle ten základní moc akorát nemám, protože většinou právě vám ty věci se pálej. Já mám takovej jeden vymyšlený, jako takovej jiný, byste ho možná už asi viděli v tom Skylandu, jak jsme točili. A v podstatě je to takový ten cobble generátor, který máte jakoby ze dvou stran, že prostě jenom stojíte a kopete, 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 kopete. Je to takový prostě jednodušší mi přijde, no, takže to určitě potom udělám, no. Hele, já si tady vezmu vodu, jednu si vezmeme krásně a tady já to akorát zničím. Zničíme to tady, nice. Rovnou sem takhle placeneme vodu a vezmu si ty půl bloky, ty sleby. Počkáme ještě, než mu to celkem takhle docela dost daleko sleze. Tak a dáme to takhle. Nice, ještě pod toto dám. Tohle to já asi zničím, ještě momentálně asi vylezu nahoru. Wait for it. Nice. Tak já to dole zničím a na to placeneme jeden slab. Takže já mám takovej dojem, pokud teda se nemýlim, když to tady, jo, to jsem nechtěl, když to tady tohleto zničím, a placenu tady na to vodu, tak jo, tak ona na tom vydrží, což to jako pro mě bude fajn a bude to tam takhle držet, takže já v podstatě tady můžu hodit teda znova slep, ať už na to, ta voda tam vydrží, což je prostě top a nebude se nikam téct, takže já to jako asi nechám a tohleto já ještě momentálně tady zničím, tyhle ty sleby, to je jako momentálně nechci, ty sleby já tam nechám, ať spadnou, protože já jich mám docela dost, ještě v bednách. Takže to tam takhle asi takhle necháme spadnout, pod to takhle normálně placeneme ty sleby a dáme tam hezky tu vodu, takže nice, placeneme tam tu vodu, au, oh, nice, mě teďko vyrost strom, pecka, takže potom můžeme krásně ještě skosat a nice, tyjo, hele, docela se mi to, a tam koukám taky, že mi vyrost strom, to se mi takhle líbí, takhle, když to bude daný, takže dobrý. Základní jako a menší farmička by byla, já ji ještě momentálně akorát potom tam dáme na ní nějaký věci a uvidíme ještě jak to potom dopadne, hej, vodu dáme sem, nice a už to můžeme krásně teďko takhle rozšiřovat, good, tak, to bychom měli krásně najít vodu a teďko co bychom tam teda dali, já vím, že bych tím tady měl mít snad hoe, nice, tady máme hoe, dáme tam teda karotku a dáme tam, čekat, semínka mám tady, nice, ještě tady mám dokonce i pumpkin seedy a potom bychom měli být schopni snad sebrat i melounový seedy, pokud se nemýlim, melounový seedy, když dáme c, melounový seedy jsou spruce, birch, sapling, aha,
Breadmaker. Krása. Takže já jsem evidentně měl i melounový sídy a ty melounový sídy jsem teda tím pádem taky ztratil, když jsem spadnul. Úžasný. Nádhera, miluju to. Miluju to, když prostě takhle jednoduše furt jenom padáte. Jo. Nádhera. Tak, tady já to krásně zkosím, nebo zasejem to tady pořádně. Tady na tu stranu dáme asi tyhle ty seedy normální, že jo, klasika. A tady dáme asi mrkev, protože aspoň to bude takhle jako, víte co, bude to takový rozřazený. Tak, ne, nebudeš to žádat. Bude to takhle na dvou stranách. Nice, takže základní farmičku bychom měli. Jinak by the way, co jste se tak mě ptali, že prej, kde je ta slepice, ne? No tak ona jaksi umřela, no. Prostě hapala. Omlouvám se prostě všem lidem, co věřili v to, že se dokážu postarat alespoň o slepici. Nedokážu, já jsem prostě hrozný člověk, já vím. Fakt jako to, nedávejte mi nikdy na starost slepici, chudák na kaši, já vím. Je to fakt na prd. No dobrý, já se teďko vykopu ještě 3 kobly. Udělám si nějakou, nice, udělám, jo dobrý, už mám 3 kobly, pecka, udělám si, tyčky, šup, no sticky, co jsem myslel, že se to tak nemenuje, nevadí, ten krafťák bych měl asi dát někam jinam lidi, protože mě by tak trošičku jakože, mrazí z toho, jak tady mám ty děury, že jak si teďko tam za chvilku zahučím, já už to úplně vidím. To nedopadne jako moc dobře, už to prostě jako, já to úplně tuším prostě. Hele lidi, a já nevím, jestli tady momentálně mám nechat tady tohleto, že bychom jako se vždycky třeba koukli, jako jestli náhodou mi sem někdo třeba nenapsal, a nebo možná bychom to tady mohli nechat z toho důvodu, že bych tady měl třeba jakože takovej menší domeček, anebo bych tady měl prostě nějakou schovku, kde bych měl třeba nějaký čestky, to by možná mohlo být zajímavý, abych se přiznal. Takže wait for it, já tady to udělám asi jednoduše, já tady dole placenu to na ten slab. Zajdeme si sem, seberu si právě ten dirt, tady díky moc. Vyskáču si asi na těch slabech, pecka. A pod tím dole já to zničím. Z toho důvodu, abych tam prostě neměl ty bloky, mě přijde úplně totálně zbytečný, aby tam byly. A tady placenu normálně slaby, aby to bylo zadělaný. Tady normálně taky placenem slaby. Nice. A tady už to zase zničíme. Tak, lianu já si tady nechám, po který budeme vždycky takhle moci prostě vylézt. A možná bychom ještě mohli, no asi tam asi potom udělám žebřík, ještě asi to asi nějak udělám. Tady na tom místě tím pádem bychom si možná mohli udělat potom nějaký baráček, co vy na to? Takový klasický normální baráček, který by prostě byl a hlavně abych se prostě mohl spavnovat právě tady na tomhletom místě, že jo? Že by to mohlo být fajn. Takže já tady nechám takhle právě ten blok a jenom na to koukám, můžu to propojit? Jo, tam tady takhle krásně slep. A já už to rovnou takhle asi jakože zadělám, i když v podstatě mohl bych tohoto ještě vykopat. Toto ještě vykopu a tady tyhle ty bloky pod tím bych možná... Já je tady ještě momentálně asi nechám. Tady ten jsem akorát vykopal, to jsem možná taky mohl nechat, to je jedno. Já je tady asi nechám z toho důvodu, kdybych třeba tu místnost pod tím nazdar. Kdybych tady právě tu místnost pod tím třeba chtěl nějak rozšířit. Takže to tady momentálně asi necháme, ale myslím si, že by to mohla být třeba taková tajná místnostka, o který už momentálně teďko všichni víte, já vím, to je úplně jedno, takže tajná vůbec není. Ale pro mě to bude taková tajná místnostka, že prostě budu moci se prostě někam, jak to říct, budu se moci někam zašít. Jo, takže mohlo by to být celkem fajn. Tady já to takhle zadělám, abych tam náhodou když tak nespadnu. A jo, by the way, pokud mi tam Simon nebude chtít něco napsat příště, tak... Jo, můžeš, jo. Ne, je mi to úplně jedno. Ok, no, já myslím, že pro dnešní videjko by to asi krásně stačilo. Protože udělal jsem jako takový zase kus práce, vymysleli jsme si první věc a to, že teda mám tady tohoto, já to tady teda asi zadělám do příštího dílu a uděláme si to, že bychom si teda udělali v příštím díle nějaký větší cobblestone generátor a možná bychom, pokud to ještě stihnem, možná bychom si mohli udělat nějaký teda větší baráček. Uvidíme, nebo bychom si možná mohli tady ještě nějaký blbosti s tím udělat, uvidíme jak to dopadne, jako jsem na to hodně zvědavý, ha. Máme se to na co těšit, lidi, pokud se vám videjko líbilo, nezapomeňte hodit like a my se uvidíme někdy příště u další epizody, mějte se, čus.